No to bylo. Ale to už se nepoužívá. Tam byly vidět ty řemínky takový nebo co a ne, to bylo něco. My jsme se snažili být lidský. No, to já pamatuju ještě ze školou, že řekl kas, ten doktor, když řekl slovo kas, tak to dítě pokleslo. Protože to znamenalo torturu vlastně. A mám to v sobě do dneška, že já vím, že dneska je to na jiný úrovni a byl jsem u moderního zubaře, je to opravdu něčem, ale stejně mám pořád takovej strach. Ale ještě mi řekněte, vy říkáte díky mnoha statečným lidem, to tak asi bylo, že jo, že byla řada lidí, kteří vám chtěli pomoct, nebo museli opatrně pomoct v rámci těch možností, jaký byly, ne? No, oni mě hlavně, já jsem měla hrozný štěstí, že náš profesorský sbor na gymnáziu byl velmi dobrý a byla tam paní profesorka Jínová, která byla vlastně přítelkyní mý rodiny a ta přesvědčila paní ředitelku, která byla trošku jako už pokroková, že mě vlastně musí převychovat. A tím pádem paní ředitelka to jako uznala a nechala mě dojít až k maturitě. Až k maturitě, v rámci převýchovy. Teda. Ano, ano. A rozebrali si je jiný strany, taky dobrý. To. Ale tak aspoň symbolicky to můžeme vzít jako docela dobrý gesto. Neměla jste v sobě někdy pocit jaksi nenávistí k té zemi? Ne. Neměla? Ne. Přece, že jo, celá ta vražda vaší paní matky byla spojena se ohromnou společenskou doprovodem, kdy chodili koše dopisů asi ano, povinně psaných jasný, no. A tak dále, takže ta atmosféra musela být úplně ďábelská, když si představím, velmi ďábelská. Jaký to muselo být pro vás v tom věku? Strašný šok v celé rodině samozřejmě. Moje teta se do poslední chvíle snažila, aby se ten rozsudek zvrátil a to se nikdy nepovedlo. No ale já bych se bál o váš život v té době, jak si, nebo měl bych obavy, že se může stát opravdu cokoliv. No já nevím, já jsem to tak nevnímala a měla jsem veliký štěstí, že moje teta, můj strýc a celá rodina mě byli velkou oporou. Oporou. No a tak obavy jste asi měli, ale ono, že, co se dalo dělat, ne? No hlavně se muselo v první řadě myslet na to, aby se dostal táta bezpečně za hranice. A vy jste věděli, že se skrývá? Já jsem o tom vůbec nevěděla, protože mě nikdo nic neřekl, ale moje teta, můj strýc, si myslím, že byli velmi zainteresováni. Na tom skrývání. Ano, ano, ano. No a to ještě mnoho jiných lidí. A mnoho jiných lidí. Kamarádů. A členové evangelické církve také, kteří se na tom podíleli. Kteří mu pomáhali, ano, že jo? Ano. Bylo hodně. A uvažovala jste někdy o tom statečnost vaší paní matky? Mně by stačila špetka té její statečnosti. Ten první, ona byla za Němců vězněná, vyslíchaná a tak dále, pak tohle. A vždycky se zachovala jaksi neobvykle statečně. Jistě. Pozorovala jste na sobě taky nějakou dávku statečnosti po paní matce? Já myslím, že já asi bych nikdy nedokázala být tak statečná, jako byla ona. No to myslím, že vůbec málo kdo, ale je to tak silný prvek a tak neobvykle silný u paní matky, že něco v sobě byste měla mít s paní matky v tomhle ohledu. Nevím. Ne, jestli jste si to tak někdy sama pro sebe procházela. Já nevím, já myslím, že když přijdete do určité stresové situace, tak potom teprve se takové věci najednou stanou. Hmm. Ale abyste se na to nějakým způsobem jako vybavil, připravoval, to není možné. No to určitě, ale tak mě to tak zaujalo, nebo přišlo mi to trochu líto? No, ono to bylo tak dlouhý, že to čekání na ten film, nechci říct, že nebyli tady lidé, kteří by o tom měli zájem, ale já už jsem dala slovo panu Mrnkovi a jsem to dodržela. A on si jak si koupil práva asi před 10 lety už, nebo 10 let to vyřizoval? Ne, my jsme se potkali asi před 12 lety. Před 12 lety. Ano. No a tehdy on o to požádal a od té doby scháněl. Já jsem s ním spolupracovala, co se týče dodávání informací a fotografií a takových věcí.
No a ty vnoučata už tady byly někdy? Vnoučata tady už byly několikrát. Co tomu říkají? Já myslím, no tak v první řadě poprvé, když tu byli, tak tomu moc neříkali, ale ano. Byla krásná příhoda. Ano. My jsme je vzali do Grébovky a tam byl takovej loutkovej jako pořad pro děti české. Ano. No a my jsme s nimi stáli v první řadě a teď byl tam klaun a nějaký takový ty přestrojený dámy a dělali pro děti divadýlko a zvali děti na pódium. Mm-hmm. A protože naše Naninka s malou Madlenkou stály v první řadě, tak byly vyvolány, načež ta malá Naninka vzala tu menší Madlenku za ruku a hrdě na to pódium vstoupila. No a teď se jí začali ptát, česky samozřejmě, což ona moc neuměla, nebo vůbec. A babička a matka a otec a dědeček tuhli v první řadě, co se stane. No ale oni se chovali velmi sebevědomně, odpověděli za krátkou dobu celkem dobře a já jsem na ně začala být strašně pyšná. Protože jsem si nemyslela, že se to vůbec může stát. Oni působili trošku jako takový opožděný, ale prostě... ale prostě zvládli to na jedničku. A to je úžasný. No. No tak vidíte, ono tam něco zůstalo v té krvi. Maj být pokom. Je pravda, že nejsem velmi sdílený člověk. No tak je zajímavý, že jste herec a přitom takový nezdílný. No ale v tom je ten rozdíl, že ta, vždy, keď vystupujem před lidi jako herec, tak vystupujem prostřednictvím nějaké postavy, nebo za chápu, postavu, nebo v té postavě. Ale jako náhle mám vystupit za seba, tak... No zkuste za maštalíra, jako sehrát maštalíra ukecanýho. Jako taková role. Ale ne, to já tomu rozumím, že to je rozdíl hrát anebo prezentovat sám sebe. Na druhou stranu u těch introvertních typů, ne, že by to zas nebylo tak neobvyklý, ale není to tak častý, je zajímavý, když inklinou k herectví. Někdy dokonce bývají lepšími herci než ty exhibicionisti, protože ten exhibicionista, kdyby se nestal hercem, tak se svlíkne do naha v baráku někde a... Zatímco ten introvertní tam hledá něco jiného v té profesi. Jestli jste teda ale introvertní. Vy sám nevíte, to vypadá. Já jen rozmýšlám, že kdyby som nebol herec, že či by som se teda vyzliekol. Takhle, kdybyste chtěl, tak ale ne tady, prosím. Ne, ale já myslím, že vy nejste ten typ toho exhibicionisty. Ne. Ne? No ale na druhou stranu, tak co vás vedlo k tomu být hercem, když jste introvert, že jo? Chtěl jste být jako sám se sebou na jevišti, ne? No ne, tak je to nápor určitý na psychiku herectví, co si budem povídat, že jo? U muže dvakrát nemáte pocit? Jakože záleží od toho, že kterou stranou se otočí, alebo? Ne, ale... To vám nerozumím, co tam mám. Jak strany? Já říkám u muže dvakrát, že pro ženu mě to přijde něči. Už ten fakt, že žena se líčí i v soukromém životě. Žena je zvyklá vystupovat, nalíčená vlastně, předstírat, že je milá, hezká, všecko. Bez ohledu na realitu, ale muž to v sobě tolik nemá, takže tam ten prvek toho předvedení se je menší. Je vidět, že jste na to ještě nepadnul, na tuhle myšlenku. Na tuto konkrétnu nie, ale dostávám často tu otázku. Ono v podstatě aj preto nerad dávám rozhovory, protože... Či chcete, či nechcete, doteraz v každém rozhovore jsem dostal otázku, ako jsem se dostal... Ne, tak to dáme pryč, hele. Tak to nebudeme probírat. Ale v podstatě, takhle, chcete skončit s herectvím, tak. Uvažujete o tom někdy? Ne, přiznám se, že nevím si představit, že by som robil něco jiné. Máte to rád? Mám to velmi rád. Velmi rád. No, v podstatě,
keď jsem tuto otázku začal dostávat, tak jsem se nad tím začal zamýšlet a vlastně od malička. To jsem vám chtěl dát některý, abyste měl nad čím se zamyslet, jo, ale vy jste mě neřekl, že nerad děláte rozhovory, takže jsme to zamázli, no. A celou dobu? Mě to pak už nebaví za chvíli. No tak ale hovorili jsme o tom, že já mám rád auta. Já vím, jak vy. Takhle, já rád řídím, ale... Do 4 hodin. Tak, no, dejme tomu 3 hodiny, no. Ale 4 byste ještě vydrželi. Kdyby jsme jeli spolu, tak bych to nějak dal. Tak bych to nějak dal. Ne, ale tak je to zajímavý. A to máte taky od mala? Ano, ano. Jo, od mala. A přemýšlel jste o tom proč? Myslím si, že tak jako každé hobby, jsem přesvědčený o tom, že hobby si vyberá nás a nemi hobby. Prostě to jsou činnosti, pri kterých vypínáte. No to jo, to nepochybuju, ale... No ale pre každého je to něco jiné. Někdo vypíná pri golfe, někdo vypíná pri vodě a má nahodené a pozerá se na ten plavák. No ty jsou vypnutý totálně. No. To jako kdybyste udělal za volantem, tak to nedopadne dobře, hele. Právě já, když už jsem v téhle fázi toho rybáře, tak musím zajet na vyspat se někde. A vy třeba nemáte takový to, že si potřebujete dát šlofíka během jízdy? Mám. Jak dlouho to máte? Já to neměl asi do 50. Tohle to, že si musíte dát šlofíka, když jedete. Nezvyknem si dávat šlofíka, ale raz, keď jsem išel z Grécka autom, tak bol jsem tam viac jako mesiac. A noc predtým som sa so všetkými lúčil a bol som hore až do rána. Mm-hmm. Spal som iba 4 hodiny a vydal som sa na 1400 km. Je byste nezodpovědný řidič, aha. No a na ceste domov po 1200 km, vlastne to bolo niekde pred Budapešťou, som silou vôle ešte dokázal držať otvorené oči, ale už som nevidel. Ano, už, ano. Už keď som... Prechádzal popod tie značky, tak som vlastne už nevidel, čo tam je napísané. No, tak som si vtedy hovoril, že to je... Vyšší čas. Áno, áno. A bolo leto, tak som si povedal, buď rozumný a trošku sa prespí. Tak som zastavil na pumpe a mal som vtedy, to boli ešte také iné, také tie tlačítkové telefóny a on vibroval a zvonil. Zvonil 5 minút. Unavil sa, oddychol si 5 minút a zase zvonil. A tak to vydržal robiť hodinu. Tak ja som si, aby som nezaspal nadlho, tak som si nastavil na 20 minút ten budík, dal som si ho sem, že som si ho takto pričapil rukami, aby ma aj to vibrovanie tu, aby ten zvuk ma zobudil na 20 minút. Tak som si lahol, zobudil som sa, všade bola, nič som nevidel, pretože všetko som mal zarosené, bol som jak v skleníku. Keď som pozrel na hodiny, tak som spal 4 hodiny. A vlastne ten budík hodinu zvonil a nedokázal ma zobudiť. No to bola príjemná masáž v tom spánku. Áno, áno. Len zaujímavé bolo, že som sa vyspal 4 hodiny a to videnie sa nezlepšilo. Nezlepšilo? Ale už som to dorazil potom domov. Ne tak, ale já to mám úplně nevyspytatelně. Já někdy to nemám dlouho a někdy jedu domů z chalupy a po 4 hodině to na mě přijde, tohle blouznění. Tak a vy? Jak by som vám pomohl? No, já nepotřebuju, ne, já vám to chtěl jenom říct, abyste to věděl, no. Že se vám to může stát, kdyby se vám to taky stalo, tak abyste věděl, že já už to mám. A pak je druhá věc, pak mě jedny chytli, to jste zažil, mě chytli a já jsem říkal, že to byl moment, mžík, že jsem tam řešil velmi nejasnou situaci a v rámci eliminace rizik jsem udělal určitou rychlou myšku, on se rozesmál a řekl, my pro vás něco máme a pustil mě dokument o mě 25 minut. Seděl v autě a koukal se. No, to vám nedali, neukázali vám to. Všade musíte být včas. No, ne, ale to se vám nedali, tohle, jak si vás nafilmujou, oni za vámi jedou a točí si vás. Bez svolení, všechno. Já vím, ale potom hovorím, to se nedá zmazat. Nedá, no. A proto se vám to tak nazbíralo. Proto ten film dokumentární. Nebo oni si mě užívali, no. Ale máte nějakou zkušenost slovenský, český, je v tom rozdíl nějaký?
policajti tyhle na silnici? Nemám ten pocit. Nemám ten pocit. Akurát teda, že v Čechách jsem viac menej tak nějak anonymně. Jo, že tady nejste tak známe jako na Slovensku. Tak na Slovensku to může mít negativní i pozitivní dopad, že jo? Když vás má rád, tak je to lepší, když ne, no tak... Tak je to horší, no. Zasa, vy žijete v Bratislavě? Ano. Ale nejste z Bratislavy? Ne, jsem z Trnavy. Jste 50 kilometrů od Bratislavy. Uh-huh. A, no ale kolik je to asi hodin autem odsuť? Odsuť? No tak jak do Bratislavy a potom z Bratislavy na východ. A on se teď dá jet tím vlakem, jak si to naložíte do Tater, to auto? Aha. A sundáte si ho z vlaku v Tatrách, že jo? Aha. Do Popradu nebo kam se tak dá jet? To jsem ještě neskusil. To už, keď tam mám vlic to auto, tak radšej půjdem v něm, lebo nevím, či jsem vám vzpomínal, že rád šoferujem. Já jsem vám chtěl říct, já miluju vlak, ale blbý je, když z vlaku vylezete potom, že jo. Proto se mi zdá dobrý tohle, jak si můžete vzít vlakem auto. Ale pro vás to není, vy to odbručíte si, jako. Ale zas dá se, možno, že se dá být na tom vlaku, ale v autě. To by bylo pro vás. No tak to je takový kolotoč pro dospělý vás. Ale koukal jsem, že tam napsáno inspirováno skutečnými událostmi. Ano. To jste znal, ty události, nebo měl jste o tom trošku povědomí? Keď jsem začal dobrý film, tak jsem to začal spoznávat. Začal jsem spoznávat příběhy z té oblasti, skutečnosti té oblasti. No a tam byla vyslaná delegácia slovenská ještě při začátku toho filmu, čo byla vlastně producentka Vanda Hricová a scenárista. A opisují to jako velmi těžké východňarské období, kedy se vlastně pilo non-stop. Keď jste chceli z těch lidí v té oblasti něco dostat, museli jste se jim přizpůsobit a to přizpůsobování znamenalo, že jste s nimi pili od rána do večera. Takhle, přežili to všichni? Přežili. Prežili a vlastně to spísali do tohto nášho filmu. To znamená, že všetko, čo sa udeje vo filme, sa tam naozaj stalo. Bežne sa to tam deje. Aj keď vlastne mali sme aj na východe premiéru, na východe Slovenska, kde boli pozvaní všetci tí, ktorí spolupracovali na tom filme, aj z tej pohraničnej oblasti. A tí pohraničiari mi hovorili, dobre, dobre, ale 5% z toho, čo sa tu deje. Čiže tohle, jo. Tohle, jo. Že to je 5%. Takhle, jako dá se říct, že... Kdybych mu sehnal ale maminku, tak... Ano, Vánočku třeba. No, přesně tak. Ale zase jako je pravda, že naši předci, když si dělali chleba, tak samozřejmě to dělali jako z naprosto přirozených potravin. Proč se všichni vážou tak na ty naše předky? My nevíme. Já taky nevím. Všichni furt naši předky a pak se díváte do pamětních knih, oni umírali ve 40, jen to fičelo. No, jasně. Ale... A všichni říkají, že to oni nejedli a říkám, no, teď se podívej, oni v tuhle dobu už byli dávno po smrti. Protože tam, proč byli podvyživený, protože neměli jako, že jo, spoustu jiných živin, protože byli třeba chudí. Ale je pravda, že jako některé potraviny měly ultra zdraví, jakože maso třeba, nebo právě třeba pečivo, že bylo daleko kvalitnější, to je to jako bezesporu. No. Dobře. No a je teda, ano, a je nějaká zelenina, kterou jako pozřete třeba, která vás jako fakt nebude štvát ráno? Takhle ráno? No, jako k těm vajíčkům, myslím. K vajíčkům. Vajíčka. Vajíčka. Na co? Tak řekněte nějaký nápad se zeleninou ráno. No právě, takže třeba volský voko, zelenina. Já bych k tomu třeba jako navrhla ty fazole nejte. To znamená, tak třeba bych k tomu zkusila jakože nějaký zdravější to pečivo, jakože nějaký... Já mám žitný jako... chleba. No tak super, tak já si myslím, jakože žitný chleba, tu zeleninu, a nebo třeba... Zeleninu, ale jakou? Ale to je na vás. Ale vy jste fakt... řekla jenom fazole, jinou se nevymyslela. Ne, fazole jsou luštěnina. To je luštěnina, ale kdybyste jako chtěl k tomu zeleninu, tak to může být třeba rajčata, okurka, blábla. No takhle, no to mě, rajče mě nevadí. No tak to je super. Tak když nám ho tam hodíte ráno, asi ho dám. Ano. Tak se já, kdo mluvíme. No, ale... Ne, to je rajčátko, já mám rád rajčátka. No, tak jo, tak třeba rajčátka, volský voko, nějaký ten žitnej chleba a třeba čerstvej džus pomerančový, anebo třeba 100% džus. A máte snídek. Ale on 100% to píšou na něm, hele. On je 100%. Jako je to z koncentrátu, ale jako není v tom. Je to z fabriky, nemá to tatínka a maminku, hele. Nemá, ale je to blízko. Musíme dělat kompromisy. A je tam plno cukru v tom. Ale to je v pohodě. To není jakoby
jakoby cukr jako sacharóza, to je v pohodě. To je... Tenhle mě nevadí? Ne, ten je dobrý, ten je dobrý. Pe mě kázali, že to nemůžu. Ale můžete. Můžu. Nevěřte jim. Dobrý, no nebudu, já rád věřím tomu, kdo mi doporučí hodně jídla. No, to já bych vám doporučila, ano. Dobře, čili tohle, no tak to já tak zhruba jim, to jste řekla docela dobře. Není, ale je pravda, že mě dost jako uklidní si třeba sednout do restaurace a říkám si, už jsem u zdroje. Už to bude, už je mi líp, no, už při té představě, že už jsem u toho zdroje. Nosí vám jídlo jako poslední u stolu? Mně jo. Tak protože jste muž, ne, oni většinou dávají první. Já tam jsem nejstarší a to je jedno, mě vždycky přinesou poslední. To je zákon schválnosti, tak to je mimo. Všem to dá, oni už pomlaskávají, já, no, dobrou. Na mě nečekejte. Pak mám problém, to s těma nesouvisí, když někdo leze do jídla. To, máte to taky? To asi není hypoglykemice. Ale to... tak jako si hlídáte tu svoji porcičku, no ne, že tam jo? Nikdo nesmí. No jasně, protože nevíte, kdy zase bude další příděl. Ne, že ale jo? Já si šetřím no. Soustav, on mužu a vezme ho. To taky to finálový, co mám daný nakonec. No. Ono sežere uprostřed toho a cizí ještě. Ale proto já jsem vždycky... A já, no jo, no. Dobrý, no tak to jsem... No, ale proto já jsem vždycky jedla tak rychle, protože jako... No, aby mi to jako nikdo nestihl sníst, čo? No ale takže svačinu mám mít, abych nebyl vzteklej. Ano, musíte, musíte. Pak oběd. Oběd, tak já nevím, tučný. No, tak jako můžete. Ale teďko začíná být móda tučný. Ono totiž jako tuk není nezdravý, pokud je to přirozený tuk, to znamená, není to jako uměle stužený tuk, tak vlastně jako není nezdravý tuk. Akorát je právě blbý jako poměr, když má někdo jako hodně toho tuku. Jo, to znamená, když máte jako nějak normálně toho tuku, no, tak to byste mi musel říct, co jíte zase. No, já jim normální jídla, normální porce. A jako v hospodě nebo doma? Protože jako v hospodě nejsou úplně normální jídla, normální porce. Ne. No doma není nic, takže to taky není. Tak to je prostě problém, samozřejmě. Tak to taky to není normální porce, nic. No tak to je problém. Tam no. Furt v těch papírech v lednici nic tam není. No tak to prostě musíte vyřešit prostě. Tam není kdo by to vyřešil. Ne, musíte to nějak objednávat nebo něco. To je... Takhle, váš partner jí hodně? Méně než já. Moje partnerka víc než já. No. A proto tam nic není, jo. Ona není teda hypoglykemik asi, ale nemá proč být. A nebo je to chytrej hypoglykemik, pozor. Proto jí víc a třeba častěji, než vy, že jo? Nebo ona hlavně jí v době, kdy já si toho nevšimnu. A pak už tam nic není. Pak tak... už tam nic není a kluk to má po ní. Tak to je jako blbý, no. No ale dobře, tak oběd jako porce v hospodě není normální, proč je moc velká? Protože tam většinou bývá jako strašně velká ta sacharidová příloha a hrozně málo té zeleniny, takže vlastně ono to jídlo by nebylo jako by špatný. Ale vy pořád mluvíte o té zelenině, abych si nerad ládoval celý dny zeleninou. Je to strašná otrava, já vím, ale když to právě smícháte s těmi ostatníma věcma, tak jako... A já to míchám, já řeknu no. Třeba, že to chci s rajčatama. No, tak jako, jo, ale že většinou jako je to v nepoměru, no. Že by jo. Třeba mělo být jako čtvrt porce té sacharidové přílohy. A sacharidová příloha je co? Třeba brambory, rejže. Rejžím, no. A co mám jíst teda ze sacharidů víc? Brambory nebo rejži? Jo, chcete. To jako je jedno, co vám chutná. Jo. Jako glukóze nebojím, to znamená, že my co potřebujeme tu glukózu. Že? Já měl pocit, že rejže je taková dietní. A teď jako jo, teď to je v pořádku, jako rejže. No ne, jako... tak já se dřu z rejží a ono je to jedno, já můžu jít brambory klidně, jo. Jako záleží taky, jak reagujete na které potraviny, protože ku podivu každý člověk reaguje jako tou glykemií jinak na... Ne, já po jídle musím říct, velmi dobře reaguju na jídlo. Jako to já taky. Já mám úplně blažený stavy jako a baví mě život. No protože a... pak máte zase jakoby tu hyperglykemii, což je euforie. Já jsem v euforce, ale potom zase velmi rychle jakoby je ten propad. Je to asi 10 minut a pak to pomalu. Tak to je problém, no. Tak to je problém, protože vlastně čím jako rychle to vstřebávání té glukózy, tím jako rychlicí pak odbouráte. To znamená, vy potřebujete jíst něco, aby se vám jako pomalu vstřebával ten cukr do té krve. Ale vy to teda znáte výborně, vy máte to samý, co já teda. No. Vy teda vlastně jste si to tak trošku sama objevila, ten způsob, myslíte? Já si myslím, že jsem se jako navrátila k nějakému takovému jako zdravému rozumu. Takže jsem jako nic jako nevymyslela. No ne, ale tak ten zdravý rozum, to říká dneska každý. Jste jako podle zdravého rozumu zdravé potraviny, zdravá výživa, budete zdraví a tak budete nesmrtelný. No ale nakonec každý říká to zdraví něčemu jinému a ten váš zásadní takový recept globální je jaký?
Myslím tak zhruba. Jo. Takže no, když si řeknete, co je to jídlo, tak je dobrý si říct, jídlo je buď to, co někde vyrostlo, anebo to, co má maminku a tatínka. Jídlo není produkt z továrny, který je z umělých součástek. A my dneska jíme strašně moc jako balastního jídla a proto vlastně nám není dobře. No dobře, ale tak třeba u rohlíku tatínek a maminka nejsou. Bohužel, to je, to vám musím říct, no. Takže... Čili rohlík padá. Rohlík padá. Teďko stručně. No tak to no. Máme v oběd. Pak je svačina teda zase, jo? Ano, pak je zase svačina. A co si mám dát ke svačině? Jako, abych nemusel vařit, abych si tak jenom zobnul. No jasně, tak dopoledne jako třeba ovoce a něco. Dopoledne ovoce. Dopoledne ovoce a něco. Nevím, do toho nakupovat, no. A odpoledne zase třeba jako zeleninu a něco. Ale může to být třeba jako sýr, nebo to může být třeba nějaká jako dobrá polívka, jako hutná taková, abyste se z toho najedli. No a... Dobře, a furt jsou zeleninou, už to neopakujte, mě to leze na nervy. Já už to nebudu říkat. Se zase řekla odpoledne zeleninu. Krycí jméno. Ne, jo? Ale jako, rozumíte, abych neskončil na tom, že budu od rána do večera žrát zeleninu. Ne, to by se vám nestalo. Která nemá tatínka a maminku stejně. To musíte nenápadně, jako abyste si toho nevšim, že tu zeleninu jí. Já vím, ale pak máte zelenýho kaňoura od pusy, jako nějaký tenhle ten. Víte, jak to při tom jídle, pak je i nepohodlný ta zelenina, no. Se to tak blbě, to tahá no. Různě. No, jako není těstoviny to můžu? Těstoviny jo, jako když budou nějaké. Jo, ale jako nezdá trošku, se vám to. Jako třeba, kdyby byly třeba pohankový, nebo... Pohankový? No. To mám schánět někde? A nebo třeba rejžový, nebo kukuřičný. A tak proč jsou to těstoviny, když jsou rejžový, jako... Si můžu dát rejžový těstovinovou? Mě se neptejte. Dobře, čili to moc nedoporučujete, vidím. Jako je to prázdná energie, ale pokud je to prázdná energie? Pokud vám to chutná, tak si to dejte. Dejte si k tomu zeleninu. Ale vám, já jsem dost jedno. Vy jste takový ten typ, co by mě pustila klidně, ať si jí akci a pak přijde jako koula a vy řeknete, no žereš jako blázen, no. Ne, já bych vám napsala jako jídelníček, který byste si jako říkal, jak vám to chutná pěkně a dobrý. No a to se tady dočtu trošku, ne? Jo, to se dočtu. A někdy přijde ten personál a vám říká, ještě nebe vytírá. No jo, no, tak blbý by bylo, kdyby začala vytírat podlahu třeba. Ne, to nehrozí, to ne. No ale čili večer si mám dát humus, na to nemůžu mít každý večer humus. Ne. A co třeba jakože a ryby vám chutnají? Ryby jo, no ale dobrý ryby a po rybě mám brzo hlad, abych se v noci nebudil. No musíte si k té rybě zase dát nějakou tou sacharidovou přílohu. Jo, tak jo. Když třeba bude ryba s bramborem nebo a zase třeba s pečenýma bramborama a s grilovanou zeleninou. To jsem čekal, že zase řeknete zeleninu. Já jsem si říkal, schválně si pustí rybu bez zeleniny, ne. Rybu, sacharidovou tohle a pak tam dáte tu grilovanou zeleninu. Mně je to tak líto. A vidíte hodně zeleninu? Jo, taky. Ale není to žádný šlágr. No a tadyhle, když se budu držet ty vaší knížky, tak tady dostanu ty recepty víceméně. Tam je jich jenom asi 30, ale teďka mi právě vychází nová, kde jich je víc. Tohle je krásná kapitola. Musíme cvičit? Nemusíme. Nemusíme. Víte proč? A proč? No, protože právě ono tím cvičením, jako když není dobrý jídelníček, tak tím cvičením to zas ani tolik jakoby nepomáhá. Jo. Takže jako chlapi jsou na tom líp, těm to docela jako víc pomáhá, ale taky jako ne úplně. A v podstatě, když máte vyvážený jídelníček, tak vám stačí přirozený pohyb. To znamená, já neříkám, jako ležte celý den na gauči. To ne, to já ale... přejdu jako jo. Každý den. No, ale jako když máte nějaký přirozený pohyb, tak jako nemusíte jako bláznit a prostě běhat 10 kilometrů. To je moje řeč. No, jako my hypoglykemici se neradi hejbem, protože pak nám dochází rychle glukóza. No, protože víme, že přicházíme o cukr, že jo, no. Nebo co? A to je cukr jako to, co to je, nás... No, to je jako, jakoby krevní cukr, ta glukóza. Jo, a když jste říkala, že tenhle cukr v džusech můžu, to znamená hroznový víno třeba mám rád. No, tak to můžete jako být v podstatě kdykoliv. To můžu kdykoliv? Tak ano. To si jen posteli. No, tak to můžete. Teda já si to dám na svoji stranu. Dejte si přesto nějakou deku, si přesto hoďte, ať to není vidět. Pak tam jenom takhle zanožte tu ruku. Ono, když to pak jíte, tak... Musíte nenápadně. Já už je to, že? To by ti nechutnalo. Ne, zeleninu. To není vůbec. Že jsi nenabídnul ani to už a už je to pryč. Ale, takže hroznový víno můžu kdykoliv? Ano. Opravdu? Jo. No a vy jste to vyzkoušela na sobě vlastně?
No, já jsem teda nejdřív zkoušela dost jako jiný věci, které úplně jakoby nebyly nejlepší nápady, ale pak jsem se jako asi po třech letech jako dopracovala k tomu, že jsem pochopila, jak to teda má být, jak to jako funguje, to tělo, a pak jsem teda jako teď už to vím. Teď na druhou stranu je fakt, že chlapi tohle neradi slyšejí, protože chlapi jsou na to maso jako nastavený daleko víc. To znamená, že většina chlapů má pocit, že když v jídle není maso, tak to není jídlo. Jo? Ne, úplně, ale jako zase, abych si dával jako kedlubny místo masa, to nebudu. Ne, ale to je potřeba jako respektovat, protože prostě jste jako fakt jako jiný tvorové. To znamená, vy jste si jako ulovili to zvíře, pak jste ho celý sežrali, nám jste hodili nějaký kosti, tudíž my jsme zvyklí nedělejte na to živit se kořínkama, že jo? Kolikrát dostali jste, tam bylo plno masa na tom. Jo, jenomže děti ještě, my jsme museli nakrmit ty děti. Nedělejte z toho takový drama, jste se volizovali, my to museli roztrhat a porcovat. Jste seděli a čekali u ohně, až to dostane. No, ale, no a tady jsou rajčátky, jak říká Ivanka. Zelenina. Tam je tam zelenina trošku, takhle to zakryje. Jsem dobrá, pan Maštalíra, řekl nám tady zelenina. Velmi pozorně to počúvám a vlastně jedzte stále zeleninu a občas si k tomu něco přidáte. Něco jiného. Jo, ale vlastně od rána do večera se ládovat zelenina.